Nacházíme se v lokalitě okolo Moravského Berouna, takzvaný rozvodný kopec, a jsme přibližně 1,5 až 2 kilometry od nejbližší obce. Záměr naší společnosti je prověřit možnost přípravy větrného parku a možnost využití větrné energie tady v této lokalitě. Předběžný posuzování, to znamená monitoring, botaniku, děláme tak, abychom věděli, jestli vůbec má smysl v dané lokalitě projekt připravovat nebo ne. Součástí povolovacího řízení je i studie vlivu na životní prostředí. To znamená, tuto studii teprve připravujeme a budeme nějakým způsobem na ní pracovat. Já jsem přišel v roce 66 a pracoval jsem tady od mládí, od těch 24 let. Nádherné prostředí je to tady. Stojíme na Uhlířském vrchu, je tady krásný rozhled do širé krajiny. Vlevo vidíme tady mírnou siluetu Velkoroudného, vpravo více skrytou Malý Roudný, a tady v té proluce snížení bychom viděli, pokud by stálo v Nových Valtericích 11 větrníků, tak bychom viděli skoro v plné výšce. Za tímto horizontem by byly schovány dalších asi 34 větrníků, dohromady 34 větrníků, pokud by byly postaveny. Dneska je obec, převážně jsou tady chalupáři. Z místních obyvatel je nás trvale bydlících 28, plus nějaké děti. Takže je to obec, kde není obchod, kde není v podstatě nic, ale jediné, co tu je překrásná příroda. V zimě je to dost drsné, protože vždycky musíme počkat, až přijedou a odhrnou nás, abychom se mohli dostat do města. To znamená spádově Moravský Beroun a na druhou stranu přes les, louky, lesy, Roudno a Bruntál. Začali jsme hospodařit, pořídili jsme si koníka, kravičky, ovečky, plníme si své sny. Líbí se nám tady klid, líbí se nám tady panenská příroda, která tady je. Jsou tady srnky, jsou tady lišky, netopíři. Jo, co já ti tenkrát vezmu. Ty ho vezmeš? Uneseš ho? Jo. Tak ho nes. Jsi hrozně silné. Tato, můžeš vzít pilu? Ne, to ti nepatří do ruky. Mami, taťku. Tady ten dům postavili Lichtenštejni. Tady bylo lesní panství. Bylo to postavené 1804. Já jsem to koupil od lesního podniku, který tady měl vlastně ubytovaný zaměstnance, hajný a dřevaře. Bylo to v takovém stavu, jakém to bylo stavu, a člověk to prostě dává dohromady a říká si, ať tady aspoň něco zůstane pěknýho po něm, ať není na ten životě zbytečně na ten světě. A když si představím, že se tady vlastně nadře, neskutečně nadře, když to máme skoro všechno spravené, tam jsou fasády akorát udělané. A teď tady toho hrůzu tady postaví, tak to člověkovi chuti do života nebo do práce nepřidá, to teda ne. Takže poslední ten větřák by měl stát tady na tom vrchu. Tak, a tak by se měli táhnout až do Ztracena. Celé tady ten hřebeň, ta plošina na vrchu, tak by ty větrníky měly být naskládaný.
Tak. A co by to pro vás znamenalo? Tak jaká debata, podívejte se. To vidíme pořád, stále. Kdo je zvědavý na to se dívat, jak tady hážou se stíny a hvízdá to tady a píská. My to přece nepotřebujeme tady k životu. Když je to nádhera tady, tak proč? Jsme na horizontu, kde je v plánu výstavba větrných elektráren nad Valteřicemi. Bráníme se, protože větrné elektrárny nejsou v územním plánu. Máme založenou neziskovou organizaci Kořeny domova, udělali jsme petici. V žádném případě nejsme proti obnovitelným zdrojům, ale blízkost větrných elektráren tady, které jsou plánované na horizontu, je 800 až 1000 metrů, tak by nám to tady do vesnice vrhalo stíny. To je jedna věc. Druhá věc je, došlo by k porušení krajinného rázu, protože tady tohle údolíčko je takové skryté, malebné. A vzhledem k tomu, že jsme se tak nějak dali dohromady, ať jsou to odpůrci z Jívové, z Hraničných Petrovic, z Křišťanovic, ze Dvorců a od nás, tak už v podstatě se nám podařilo vytvořit tým lidí, kteří informace, kteří nám developeři, kteří mají zájem o výstavbu větrných elektráren, říkají, jsme je schopni rozporovat. Větrné elektrárny nejsou něco, co primárně škodí. My nečoudíme z komína, vyrábíme elektřinu čistě a pokud dodržíte určitý zásady při projektování, tak to nemá vliv ani na obyvatelstvo, ani na zvěř, ani na botaniku. V zásadě je to akceptovatelný zásah do krajiny. Byl byste ochotný se teďka potkat s autorkou petice z Valteřic, která právě je proti, že byste si to vysvětlili prostě tváří v tvář? My jsme se s paní autorkou i s panem autorem, protože tam je víc osob, tak my jsme se už několikrát viděli. My jsme se viděli na té besedě v Moravském Berouně, kde jsme nějakým způsobem prezentovali odpovědi na jednotlivé dotazy a tam právě jsme si to vyříkávali. Nemáme problém kdykoliv znovu takovouto besedu udělat, kdykoliv se setkat nejenom mezi 4 očima, ale i s celou veřejností. Co se týče větrných elektráren, tak si myslím, že jako obec jsme úplně zajedno a v tom mě, myslím, dají všichni tady, kdo tady sedí. Protože petici podepsalo 100% chalupářů a obyvatel Valteřic. Takže nechápu, proč se to sem, když ti lidi s tím nesouhlasí, proč se to sem chce násilně dávat. To jsem nepochopil. My zatím tu lokalitu jenom prověřujeme, to jsem ještě nestavil. To je už zbytečně to prověřovat, když jsou lidi proti. Jako to jsem nepochopil. Právě proč to prověřujete, proč pořád jdete do toho. To jsem nepochopil. Když 100% chalupářů i obyvatel je proti. Ono už jednou ta petice tady byla. Ale že přišlo nové osazenstvo obecního úřadu, ti to smetli ze stolu a jede se znovu. No, tak jako to pokaždé, když někdo přijde nový zastupitel, si vymyslí zase nějakou hovadinu a zase my budeme znovu s něma budeme bojovat, když to tady ty lidi nechcou. Tak v zásadě to, že tady jsme, to už tady jednou bylo. Je i otázka toho, jak říkáte, že už to tady jednou bylo. Tady opravdu zastupitelstvo revokovalo negativní stanovisko k větrným elektrárnám a naopak řeklo, že by mělo zájem o prověření dané lokality. Ale problém je to asi ten, že zastupitelstvo je z Moravského Berouna, tam se to nestaví. Staví se to tady. A nás se nikdo nezeptal. V tím je problém. Samozřejmě oni s váma jednali, ale určitě nejednal nikdo s náma.
Moravský Beroun podepsalo smlouvu o spolupráci na svém zasedání v minulém roce v prosinci. Spolupráce s firmou Ostwind. V preambuli je stanoveno, že společnost má v úmyslu prověřit, zda lze získat povolení pro výstavbu a provozování větrných elektráren na pozemcích v katastru obce. Takže smlouva o spolupráci byla podepsána a zájem města byl postavit na našem území větrné elektrárny. Hlavním přínosem pro město je samozřejmě finanční přínos, kdy z předpokládaného počtu 8 větrných elektráren by byla jednorázová odměna 4 800 000 pro město. Každoroční příjem by byl zhruba 1 400 000 a v tomto není ještě započítaný příjem z věcných břemen za cesty a kabely položené na našem území. Otázka hluku je vlastně jedna z těch nejdůležitějších. Můj dům se nachází asi 1,3 kilometru od toho záměru a já bydlím teda vlastně za lesem. Přes den většinou ten větrný park není vůbec slyšet, ale problémy většinou nastávají večer nebo v noci, kdy je slyšet nějaký hučivý nebo takový pulzující hluk. Troufám si říct, že nikdo si nedokázal představit, jak velký zásah do krajiny to bude, protože ty vizualizace, které poskytl investor, vlastně jsou pořízeny širokouhlým objektivem a ty větrné elektrárny na nich skoro nejsou vidět. Jo, v té vzdálenosti, kdybychom si prošli ta místa, odkud jsou vizualizace pořízeny, tak pohled na fotografii a pohled na realitu je diametrálně odlišný. Vizualizaci dělám proto, že jsem naštvaný na podklady EIA, to znamená hodnocení záměru pro životní prostředí, kde ti investoři nedokládají vizualizace, které by ty lidi pochopili, jak to bude vidět. Já vám můžu udělat vizualizaci reálného parku a dám tam ty větrníky, budou přesně stejně vysoké jako ty reálné větrníky a dokážu prakticky garantovat viditelnost kdekoliv v republice. Konkrétně zde je vizualizace větrných elektráren toho záměru v Nových Valteřicích, záměru firmy Ostwind. Je to předpokládané, protože zatím EIA ještě neproběhlo. Jo? Takže předpokládá se 9 větrných elektráren, kde o výšce zde 150 metrů, ale investor Ostwind dělá i 200 metrové, takže není jisté, jestli to nebude i 200 metrů. Je to přímo vidět z těch jednotlivých domů těch Nových Valteřic. My máme ve smlouvě o spolupráci s městem, že máme danou lokalitu prověřit a že počet a množství větrných elektráren a jejich velikost bude teprve prověřena. A na to, abych si mohl opravdu s čistým svědomím před vás stoupnout a říct, je tady možný 3 elektrárny, 5 elektráren, 10 elektráren, tak potřebuji nějakým způsobem tu lokalitu vyhodnotit. Nás nijak jako nerozptyluje firma Ostwind, nebo pro mě za mě se jmenuje jak chce. My prostě nechceme ty větrné elektrárny. A druhá věc, jaká debata o tom, jestliže za jakých podmínek bychom se tady mohli domluvit. My máme ty dědiny prodat? Křišťanovice. No, rozumíte, my nebojujeme s nějakým dílečkem. My tu prostě nechceme jenom ten větrný les. Pokud nás zastupitelé nezastupují a jdou proti našim zájmům, tak zastupují soukromou firmu. A pokud zastupují vás jako soukromou firmu, tak je otázka, jestli to jsou zastupitelé na svém místě. Já vám to nevyvracím, to je váš názor. Tak proč jdou zastupitelé proti nám? My s váma nemáme nic společného. My to prostě nechceme a tím to pro nás skončilo. Já tomu rozumím. Další jednání neexistuje. Je zbytečné. Mě nezajímají vaše podmínky. Rozumíte? My jdeme proti tomu, my to tady nechceme. Tečka. Je 70 km prostoru Líbava. Postavte si to tam. Nebo v Praze.
Na Libavé to nejde. My nechceme No a proč to jde ve Valteřicích? Proč by to mělo? Já tady je rekreační oblast. Já tady 20 let něco buduju. 20 let jsem stavěl chalupu. A teď mi tady postavíte nějaké větrné elektrárny, které tady nikdo nechce. Zkuste budovat celý život a někdo potom na váš pozemek, za vaší práci vám takhle zhodnotí. Že vám tady postaví a zničí všechno, co jste budoval celý život. Náš problém, řekněme, s elektrárnami je ten přímý, že to ovlivňuje přímo nás. Kdybych se, řekněme, oprostil od toho, že mi to vadí vizuálně, což někdo řekne, že mu to nevadí, tak nám prostě vadí ten hluk, protože jsme v části vesnice, kde to prostě slyšet je. Když jde vítr k vesnici, tak to slyšet velmi markantně. A přes všechna měření, jak jsme mockrát byli ujištěni, hlukaři od elektráren, vedli jsme s nimi debaty. Oni nám prostě tvrdí, že to slyšet není, jako naprosto sveřepě a že to není možné a že všechny výpočty ukazují, že to nemůže být slyšet a tak. A prostě slyšet to je. Tam tím směrem bývá nádherný výhled na hlavní hřeben Jeseníku. Teďka jako dneska není vidět, ale jinak je to fakt jako celý hlavní hřeben s tím, že přímo ve velké kotlině pohledově sedí ta nejpravější elektrárna a ten zbytek věrně kopíruje celý ten hlavní hřeben. A třeba mě to dost rozčiluje. Chodívala jsem si sem tak jako čučet na západy slunka, to už nechodím. Tady na ty jsem chodívala na východy, to taky už nejde. Jako, jo, já jsem možná přírodní člověk, ale mě to jako v té krajině vadí. Podle mě by krajina měla být něco příjemného, statického, na čem spočine oko i ucho člověka v nějakém klidu, v nějakém uklidnění. A tady to mě tam tím pohybem prostě ruší. A když jedeme v noci domů, třeba se vracíme, tak si tu připadám jak na letišti. Předmětem vlastně tady toho prověření zda lze je i takzvaný proces EIA se bude provádět a v rámci tohoto procesu se budou zhodnocovat všechny dopady jak na životní prostředí, takže i hlukové studie, krajinný ráz. Samozřejmě výstavba elektráren u našich občanů je posuzována velmi subjektivně. Některým se větrné elektrárny líbí, některým se nelíbí, takže je to opravdu subjektivní posouzení a setkáváme se s tím, že obecně občané akceptují výstavbu větrných elektráren, ale pokud by to bylo někde mimo jejich území. Já se ptám, jestli by pro vás byla akceptovatelná myšlenka, že ve svém území vyrábíte čistou elektřinu i pro lidi z měst. To znamená, výborně. Že... A jak já tady na svém území při výrobě čisté elektřiny zajistím, aby ta elektřina byla rozumně investovaná. Kdo mě to zajistí? Vy jako soukromé investor, vy mě zajistíte, vy máte zájem, aby ta elektřina byla co nejdražší poměrem a druhá, aby se jí co nejvíc spotřebovalo. Ale teď už Můj zájem je ten, abych já se tady mohl podívat a viděl tady těch 6 srnek a říkal si, Franta má co střelit. A můžu tomu rozumět tak, že kdyby bylo zajištěno, že ta energie, čistá energie, je rozumně investovaná, jak vy říkáte, vy byste si dokázal představit vyrábět tu elektřinu? Tady? Ne. Ne, vám to a to je právě nedokázal. to, co říkám. Že Nedokázal, protože nepovažuju ju za nutno, aby se ty zdroje v současné době, to je během, když by na to přišla kriza, tak tady ty mašiny jsou postaveny během chvíle, to zase víte. To zase, když na to přijde a dá se befel, tak začnou vrtat do země tak, že to půjde tak rychle, že by stálo všecko. Já? Ale
že by tu byla nějaká celosvětová nebo celoevropská, celostátní kriza s nedostatkem elektrické energie, já o tom nevím. Já vím, že se s ní mrhá. Všichni chceme svítit, všichni chceme elektřinu, ale nikdo ji nechce vyrábět, řekněme, za humny. To znamená, výroba té elektřiny je vždycky nějaký kompromis. Otázka je, jestli ten kompromis jsem v dané lokalitě schopen nalézt nebo ne. Já nevím, tady je velká disproporce. Není to zájem státu, není to státní zájem, je to zájem soukromé firmy a my máme soukromé firmě ustoupit, obětovat svůj majetek, obětovat svoje zdraví a obětovat svou krajinu. Není to trošku i krátkozraké? Tady je lokalita hodně, kde se ty větry mísí a o kterou mají ti stavitelé zájem, jo, těch elektráren. Takže tady je riziko toho, že když už nám tady ty dvě stojí a přibydou nám sem další, že se ten zvuk může násobit a že už nás to nebude obtěžovat jenom v té míře, do které to bylo teďkom, že už jsme si na to nějakým způsobem bohužel museli zvyknout. Teď máme postavený domeček, mám tady rodinu, mám tady své kořeny a těžko se mi teďka bude odcházet a prostě zahodím všecko, co bylo a řeknu, stojí mi tady nějaký 2 mrchy a jdu dál, že jo, jako nejde to. Mám práci, mám rodinu, ono už to tak jako prostě nechodí, že bych jako byla jak stěhovavý pták. Takže tady v tomhle nám moc na výběr nedávají, ale pokud teda mám možnost říct, že teda už něco ne, tak říkám elektrárny už ne. Je to, když život je těžký, všude musíte dojíždět do školy, do práce, k doktorovi, kam chcete, všude musíte jezdit, dojíždět. A ten život tady v zimě, zkuste si to, když nevíte ráno, jestli se vůbec dostanete do práce, protože napadne metr sněhu nebo to zafouká silnice, život je tady hodně těžký. Ale ty lidi si ho zvolili a chcou ho, protože je tady klid. A nepotřebujeme žádné další větrné elektrárny, fabriky, nic tady ty lidi prostě nechcou. Proto ty nemovitosti tady koupili. Tam ať tady podporují, já nevím, turistiku, rekreaci, přístupnost do té obci. To už je o něčem jiném. To je na budoucno. To mě třeba zuby bolet nebudou, ale tady už by to mohlo vypadat jinak. To jsou všecko běhy na dlouhou trať. Ale postavit tady nějaký takový obludy. Proč? Proč? Z jakého důvodu? Proč? To... Tak co říkáte na to, že paní starostka dnes řekla, že firma Ostwind se rozhodla, že tady nepostaví nic? To je velmi zajímavá informace, ale my budeme raději, až paní starostka nám oznámí, že smlouva o spolupráci s firmou Ostwind byla zrušena.